Ahoj, děti, podíváme se na stranu 40. Je nadepsána soustava souřadnic. No a my si na úvodním žlutém rámečku všechno o soustavě souřadnic řekneme. Soustava souřadnic také souřadnicová síť. Polohu bodů můžeme jednoznačně popsat pomocí soustavy souřadnic. Takovou soustavu souřadnic vidíme tady vpravo. V rovině můžeme soustavu souřadnic vytvořit pomocí dvou přímek, které jsou na sebe kolmé. Pojďme si je hnedka najít. Jedna přímka, druhá přímka, které jsou na sebe kolmé. Tyto přímky nazýváme osy souřadnic a značíme je písmeny x Vodorovná přímka a y svislá přímka. Tak ještě jednou. x vodorovná přímka, takže x to je označení této osy souřadnic a y svislá přímka. y to je označení této osy. Tak bod, ve kterém se tyto osy protínají, označujeme jako počátek soustavy souřadnic. Tak si ho najdeme. X se protíná s Y v tomto bodě a ten nazýváme počátek soustavy souřadnic. Na osy vyznačujeme od počátku soustavy Jednotlivé dílky, pomocí kterých potom určujeme polohu bodu. Takže na osy takže na ose X od počátku označujeme jednotlivé dílky. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na ose y od počátku. Označujeme jednotlivé dílky. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuto polohu zapisujeme pomocí hranaté závorky. Tak kde pak máme tu hranatou závorku? Aha, tady, tady, tady. V závorce zapisujeme nejdříve polohu na ose X, takže to je tady, a poté na ose Y. Takže si to hnedka ukážeme. Polohu bodu A zapisujeme. A, hranatá závorka. A bod A má souřadnice 5, jak jsme na to přišli, zde je bod A. Jdu dolů a odečtu na ose X 5, zaznamenám jako první číslo v závorce hranaté a potom to samé na ose Y 4. Takže bod A má souřadnice 5 4. Podíváme se na bod B. Xová souřadnice 2, Yová souřadnice 3. Bod B má souřadnice 2, 3. Bod C, no tak ten se mi podařilo předtím tady takhle začmárat, takže ten je tady, to je vlastně počátek soustavy souřadnic a má souřadnice 0, 0. Ještě poznámka, pokud budeme pracovat s kladnými čísly, to je teď, postačí nám výsek soustavy souřadnic, který určují části přímek od počátku soustavy směrem doprava a nahoru. Takže nyní pracujeme v kladných číslech, tak nám tohle to úplně stačí. Seznámili jsme se se soustavou souřadnic, Pojďme se podívat na první cvičení, přečteme si zadání, zapište souřadnice vyznačených bodů. Tak se podíváme tady na tu první síť. Tak, bod A. I hned je zatím potom hranatá závorka. X na ose X1 na ose Y1. Bod A má souřadnice 1, 1 bod B. Tady jsme tady. B souřadnice. 2 3 bod C. Jaké má souřadnice na pověstě my? 3 4 A bod D. Má souřadnice. Pozor, 5. A 5. Takže jsme si ukázali, jak odečítáme polohu bodů v souřadnicové síti. No a to B byste si mohli vyzkoušet sami. Takže prosím, přerušte na chvíli video. Zkuste najít souřadnice bodu A, B, C, D a za chvíli se na to podíváme společně. Tak, povedlo se. Možná, že tam byl trošku nějaký problémek, že jo? Tak jedeme bod A na 2, 2, 2, 2, tak. Bod B tady Kolik? 4 a tady 6 na Y. No ale C máme, jo, tohle musím jít pěkně potom. 6 a 8. No a bod D a tam mohl být trošku problém, protože co je tady mezi osmičkou a desítkou? 9. A tady to je, jsou tady vyznačená jenom sudá čísla, takže tady nám chybí 5. 9, 5. Tak doufejme, že jsme počítali nebo že jsme odečítali body jejich souřadnice. Dobře, podíváme se na řešení. Tak, Ačko 1, 1, Bčko 2, 3, C34, D55, 5, tak to bylo to moje řešení, a teďka to společné B, A22, B46, c 6, 8, D95. Bezvadný. Takže jsme se seznámili se soustavou souřadnic a naučili jsme se popisovat body pomocí os, jednotlivých os souřadnic.